Tak dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dalším z řady seminářů Unie grafického designu. Dnes mám to štěstí, že vám můžu představit Františka Štorma, kterého ovšem není potřeba nějak zvlášť představovat. Myslím, že dostatečným důkazem o jeho popularitě je to, že jste se sešli v takto hojném počtu. Děkuji taky panu Štormovi, že přišel. Nebudu ho představovat, jenom bych snad krátce řekl, že kromě toho, že je význačným typografem, písmařem, takže taky napsal mimořádnou publikaci esej o typografii, která je, pokud se nepletu, vydaná v roce 2008, to vám doporučuji. A kromě toho, že byl pedagogem Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze v ateliéru tvorby písma a typografie, tak je taky frontmanem legrační black metalové kapely Masters Hammer. Dámy a pánové, přivítejte Františka Štorma. Děkuju za přivítání, děkuju za pozvání, děkuju Filipu Blaškovi, který se omlouvá, ten je nemocen. V tom programu je, že budu přednášet o novém webu, o nových písmech, ale mě napadlo, že by pro vás mohlo být zajímavý, když tak řekněte, abych vás nezdržoval moc dlouho. Třeba i vývoj toho, jak jsem se dostal k těm písmenkům a proč se ty písmenka dělají a jak se hledají tvary těch písmenek, jak to vlastně začalo. A ještě předtím, než přijdeme k tomu novému webu, to znamená té nové fázi, té písmolíny, která se dostává do naprosto nových technologických vod, kterým už já sám dost málo rozumím, co tomu předcházelo? Taková ta doba toho hledání, jak se vlastně začal tvářit ten svět té tvorby písma tady v Česku. Takže trošku z historie. Tak kdyby vám to nevadilo, já teda promítnu i nějaký třeba škici, které nejsou na první pohled něčím moc zajímavý. Já jsem si od mládí hledal ty tvary písmenek ne podle nějakých vzorníků někde sehnaných po knihovnách. To pak taky, protože jsem si porovnával ty hezký a ty ošklivý tvary. A ty hezký jsem nacházel v těch originálech, to znamená, že jsem chodil do knihoven, obkresoval jsem si třeba titulní listy nějakých starých knížek a na základě toho jsem si sestavoval dohromady písmenka do nějakých hypotetických abecet, které jsem nikdy nezamýšlel k sestavení do použitelných písem pro nějakou sazbu. V té době jsem se zabýval takovou dekadentní grafikou, to jsou jenom pro ilustraci takové jako moje tehdejší tvaroslovné základy, protože já jsem tehda kresbu písma považoval za určitý doplněk, doprovod k té tvorbě grafické, volné grafické i užitkové grafické. Teprve až posléze, až téměř v závěru studia na VŠUP pod Solperovým vedením, jsem se začal zabývat tím, že to písmo se dá sestavit do funkční abecedy a tehda, jak mnozí z nás pamatují, ty technologie byly, řekl bych, dosti pracné, ale na druhou stranu i zábavné. Tady to je třeba příklad, jak jsme si kresbu zmenšovali pomocí zvětšovacího přístroje a fototechnického filmu do takových negativních pásů. Mnozí jistě pamatují titulkovací přístroje, vlastně primitivní fotosazbu. No a za pomocí vlastně domácích prostředků bylo možné si sestavit funkční abecedu, která opravdu fungovala a pak jsme si z nich lepili z těch fotopapírů třeba i slova a i celé věty, plakáty, samizdaty, různé obaly na nějaké demokazety. To je třeba zárodek písma Mramor, které do dneška funguje. Tohle ten snímek je z roku asi 88. Potom do školy na fotosazbu přišel anamorfický objektiv, který vlastně byl tvořený válcovou čočkou, který umožňoval naklánění, takže se dali dělat takové mechanické kurzivy, které potom vydávaly takové podivné patvary. Já to promítám jenom takovou vlastní reminiscenci, jako vzpomínku nostalgickou na ty časy, když jsme si máchali ruce ve vývojce a trávili celý odpoledne
pod červeným světlem po fotokomorách. Tady je škyca dalšího písma, jenom jako ilustrace té tehdejší technologie, kdy jsme všechno dělali rotringem a tuší a retušovali žiletkou. A bylo to písmo, které je hybridem mezi klasickou frakturou a nějakým patkovým písmem, o čemž svědčí ten spodní horizont toho účaří těch minusek. Jinak určení tohoto písma bylo nepochybně nějaká metalová demokazeta, která tehdy se dělala v našich undergroundových kruzích. Další ukázka je z téhož písma sestavená věta. To se dělalo dost složitě, protože pás toho fotopapíru musel být aktivován ve vývojce, aby se postupně objevovaly jednotlivé litery po osvícení, pod tím zvětšovákem vždycky posunout. Vylezla litera, další písmenko vedle. Vidíte, že ty mezery nejsou moc dobré. Pak přišly xeroxy a tohleto je zárodek písma Bahnhof. A to jsem používal docela často už potom pro svoje první knižní obálky a plakáty. A pak přišly konečně počítače začátkem 90. let, 93. Na jaře jsem si koupil prvního Maca. No a program Fontographer uměl takzvaný Multiple Master, čili já jsem si nakreslil pouze 4 krajní abecedy a mezi nimi ten stroj plynule interpoloval a tím pádem jsem získal 50 řezů z pouhých 4 a vlastně to bylo úžasné zjednodušení té práce. Začali jsme tehda uvažovat o rozsáhlých písmových rodinách, což předtím vůbec nebylo možno. Ta interpolace samozřejmě předpokládá, že máte veškeré kotevní body a veškeré průběhy těch křivek a stav té kresby naprosto 100% kompatibilní. Někdy se to nedařilo a pak vznikaly takovéhle patvary. Mně ty patvary v jednu chvíli připadaly dosti zajímavé, tak jsem si z nich dokonce vytvořil takovouhle knížku, brožurku, no, sešitek vlastně, ale začal jsem to považovat už za takové abstraktní záležitosti, i když jsem si z nich sestavil celou abecedu, která by byla dešifrovatelná samozřejmě, ale doufám, že zůstalo u takového jenom estetismu a nějak jsem to dál pak neřešil. I když i do dnešní doby, když pracuji na různých písmech, tak si uchovávám tyhle ty bizarnosti, které jsou takovým zpestřením toho našeho typografického života. Já jsem samozřejmě, nejdřív jsem se zabýval grafickou tvorbou, jaksi zakázkovou a knižní úpravou a úpravou plakátů, takže jsem tu tvorbu typografickou považoval za doplňkovou činnost a samozřejmě ty svoje první písma jsem používal pro svoje grafické úpravy, což činím dodnes a vlastně jako každý z kolegů typografů už nepoužívá žádná jiná písma. To je písmo Alkoholika, to se psalo rok 94, to bylo myslím, že čerstvě vydané toto písmo a tehdy jsme se ještě nestyděli elektronicky zužovat a rozšiřovat nejenom písma, nýbrž i obrázky. Vznikaly takovéto divoké plakáty. Já tady promítnu 3 kousky z festivalu dneska už pamětnického Drop-in, který to nás docela všechny bavil. Kde jsem všude používal svoje písma a tak to šlo dál, pak jsem se dostal k velice zajímavé práci pro brněnské nakladatelství Vetus Via, které bylo tak benevolentní, že mě dovolovalo experimentovat a používat vlastní písma bez jakékoliv konzultace s nakladatelem a jak čas šel, tak jsem toto i jiné nakladatelství používal jako takové pokusné králíky pro testování nových písem. Někdy to vycházelo, někdy to nevycházelo.
To je třeba literární časopis Box, pro který jsem vytvářel pokaždé jiný logotyp, a sice z písma, které vlastně nebylo fontem, ale bylo vytvořeno pro daný účel. A od jisté doby já jsem se začal zabývat tvorbou písma vždycky svázané s tím předem daným účelem, protože ono to jinak ani nemá smysl. To písmo samo o sobě je jenom nějaká skladba abstraktních tvarů, které se samozřejmě sestavují do slov a do vět, ale výtvarně vzato by to mělo být spojeno s nějakým tvaroslovím, buď to ilustračním, nebo s kontextem literárním, nebo s nějakými potřebami i ergonomickými. Velice často se mi stávalo, že jsem se uchyl k nějaké ilustraci, no, dělám to dodnes, a hledám si k tomu obrázku nějaký adekvátní tvar toho písma. A často se lidi ptají, proč dělám nová písma, když už jich je na světě milion, a odpovídám, že vlastně pro každý účel by se mělo třeba pro každou ediční řadu nebo pro každého autora vyrobit písmo zvláštní nebo modifikovat vzhledem k tomu, aby se našla taková symbióza toho obsahu a toho písmového tvaru. Těch věcí potom bylo hodně, ediční řady a třeba současná česká poezie, která mě bavila velmi. A moje řešení edičních řad spočívalo v tom, že jsem na každou knížku volil úplně jinou kompozici obálky, úplně jiné písmo, ale zůstával jeden společný prvek, a sice taková jenom drobná tady dole, drobná lišta v tom designu. Jinak všechno ostatní se měnilo podle toho, které písmo jsem zrovna měl hotové v digitální podobě. Další práce byla pro nakladatelství Toga, kde mě bylo umožněno taky testovat svoje písma. Kromě toho, že jsem tehdy věřil takovému minimalismu, hodně jsme měli rádi třeba Oldřicha Hlavsu a funkcionalistickou typografii. A další taková ukázka. Hodně mě zaměstnával vztah typografie a hudby, což vlastně dělám taky dodnes. Další ukázka pro Regulu Pragensis, tohleto je pro Jaromíra Typlta. Tady jsem vyloženě hodně uváděl v harmonii tvary těch písmen a té ilustrace, tehdy dřevoryt. Dokonce jsem chtěl pro některé autory vytvořit i vlastní písma, tady třeba Vítek Kremlička, Josef Moník. Naštěstí jsem si to včas rozmyslel, protože přece jenom nebylo toho času tolik a už je na světě, už mám ve svém katalogu dost písem použitelných a čitelných. No, další ukázky designu pro spřátelené kapely a plakáty na to též. Jedna nedávná realizace, jedna ještě nedávnější realizace. Tady jsem modifikoval písmo, které jsem původně dělal za úplně jiným účelem a myslím si, že se k těm hororům hodí. Zase jsem hledal ten vztah té ilustrace a tvaru těch liter, a vzhledem k tomu, že ta technika dřevorytu má takové zvláštní chování, průběh toho rydla a rytmus té křivky není takový, jako když ho nakreslíme. A tomu jsem přizpůsoboval i to písmo. To je celá abeceda. Další ukázka v zorníčku. No, tady jsem chtěl si odzkoušet i třeba takové riskantní podoby tohohle z toho znaku ampersand. Tvarů tohoto znaku je strašná spousta, můžeme jich udělat stovky v té abecedě,
ale je potřeba včas přestat. To samé platí o ligaturách a alternativních znacích. Další ukázka už je novějšího data, je to ty písma, které jsem okoukal ve Florencii v bazilice Santa Croce. Tam mě zajímalo ztrácení se písma z mramorové desky, takový ten moment pomíjení, moment znečitelnění. To je věc, kterou jsem dělal v loni v létě. Hned na místě jsem si škicoval na moleskín čtyřbarevnou propiskou, to je dobrá věc, doporučuji do Toskánska mít tuhletu čtyřbarevnou propisku, ta se pořád vyrábí, dobře se s ní škicuje. Další ukázky téhož písma, vyhrál jsem si hodně s těmi ligaturami, které teda, a minuskami, ty se teda v těch náhrobnicích nevyskytovaly, protože tam žádné minusky samozřejmě v kamenickém písmu se nekonaly tehdy v 15. a 16. století. Textová ukázka téhož, příklad praktického, vlastně hypotetického použití, výčet všech řezů. A v loni na podzim jsem si ještě posteskl, že není dost textových písem pro sazbu literatury a poezie, tak jsem si vytvořil takovou abecedku, tohle je jediná škica, já poslední dobu moc neškicu, takže tyhle ty obrázky nejsou ani moc pěkné, ale já vlastně, jak jsem dlouhá léta už zvyklý na tu práci s tím počítačem, tak mně stačí jenom tyhle ty čtyři litery a vlastně vytvořím tu abecedu potom už počítači, což je samozřejmě chyba, mělo by se kreslit mnohem víc. Ta textová abeceda má poměrně minimalistický výraz, protože jsem chtěl ilustrovat vlastně ne, já jsem chtěl udělat písmo, které by nebylo příliš nápadné, křiklavé, příliš malebné, i když v těch kurzivách jsem samozřejmě použil zase inspiraci Itálií. Asi jsem to v loni v letě a na podzim měl tak trošku v sobě, že to muselo nějak propuknout. Jsou tam tři druhy, nebo tři úrovně ligatur. Některé jsou standardní, jiné jsou volitelné. Tohle je příklad už konkrétního použití zase pro nakladatelství Vetus Via. Jedná se o současnou českou poezii, kde toto písmo zafungovalo docela dobře. No a tím se dostáváme k bodu, kdy mě to písmo začalo zaměstnávat víc než ta grafická tvorba. A to období vlastně pokračuje do dneška. A já se někdy cítím spíš jako programátor nějakých bezierových křivek a nějakých open typeových funkcí. A už tak trošku se necítím jako výtvarník, což si hold musím připustit, když se tím písmem chci živit. A ta moje písmolina, nebo Storm Type Foundry, se od začátku jmenovala trošku jinak. Tady je ještě stará verze toho loga. Já jsem samozřejmě od začátku používal veškerý dostupný software, který byl. Tohle je jedna z prvních verzí Fontographeru. Tady je Font Studio. Tehda prodej softwaru probíhal takhle, že se někam napsalo, že dopis a člověk dostal zpátky diskety s osobním dopisem a všimněte si nízké pořadové číslo 2016, takže jsem byl 2016. typograf, který pracoval s Font Studiem na světě. To moc nebo málo, nevím. Nastala doba disketová a zároveň jedna z mých prvních rozsáhlejších rodin Mramor, kteréž to písmo vzniklo už asi v roce 88 nebo 9. Díky Font Studiu jsem si ho zdigitalizoval a tohleto jsou jedny z úplně prvních textových zkoušek na offsetu. Tohle je jeden z prvních vzorníčků.
Ten pochází z roku 94 a je tam 36 původních písem ve všech formátech a znakových sadách pro Macintosh i Windows. Dneska už si to moc nepřipouštíme, ale tehdy bylo potřeba ten fond vyrobit jak pro Maca, tak pro PC, a to v TrueType i v PostScriptu, pak v CE verzích, to znamená pro češtinu a východní Evropu, a ještě v Latin 1 verzích pro veškeré ostatní západní jazyky, čili dohromady v 8 formátech. Dneska máme pouze jeden, čili ten tak na okraj, kdybych nechci vás zdržovat těmi technickými věcmi. Ta disketová doba byla velmi úsměvná, protože my jsme dokonce vyráběli takovéto krabičky na diskety, které se nosily normálně na poštu. Nebyl žádný internet a normálně se lidi posílali objednávku jakože dopisem. Dobrý den, tak my chceme takovýhle písma, já jsem to zabalil, tak nahrál na disketu. Opatřil přelepkou, tady krásnou tehdy z laserovky, nebo eventuálně vytištěnou na offsetu. No a do té škatulky na ty diskety se vešly takovéto vzorníčky v DL formátu a mezi nimi byl tento zajímavý tahák, který uvidíme na tom dalším snímku. To je to nic, to je ještě nějaká taková licenční kartička. Já jsem si docela vyhrál s takovými doplňky toho biznisu, že vlastně člověk měl pocit, že má v ruce nějaký takový jako oficiální dokument a že to vypadá jako složitě, jo, ten biznis, ale vlastně to byla disketka, prostě nazdar taková. To. Tady je ten tahák, jistě mnozí pamětníci pamatují program Quark Express, který dovedl pracovat jenom z 256 písmenky a my jako typografové, kteří jsme chtěli mít ty ligaturky a ty alternativní znaky někde, no tak jsme to tak nějak jako obcházeli tím, že jsme na pozice, které normálně byly obsazeny nějakými obskurními literami, ne příliš frekventovanými, jsme sázeli ty naše krásné ligatury. A tady byl právě tahák, na jaký klávesový zkratce se onen znak nachází, jak pro PC, tak pro Maca, ale samozřejmě, když jsme ten text potom vzali a převedli někam jinam, no, tak se tam objevovalo nějaký ň nebo ř místo FI a FL a tak dále. Naštěstí to je minulost, takže to. Jo, další pohled na ty půvabné přelepky, na ty krabičky, na ty diskety. Jo, to je taková koláž. Já jsem to chtěl vyhodit, ale asi to vyhodím stejně, ale on to je taková zvláštní prostě dlaždice, třeba někam do koupelny mít tohoto typu. Hřbety disket v tomto měřítku vypadají dost zvláštně. Teda. Další věc, já jsem si dokonce nechával i vyrábět krabičky na ty A4-kové katalogy, které teda byly tištěné ještě z laserovky, protože se vydávaly v počtu několika kusů, to nebylo jako dneska, že ty písma už jdou trošku líp a že už tiskneme všecko offsetem. Jo, to je jeden z prvních úplně vzorníčků A4-kových. To je ukázka, jak jsem si vyhrál s tím logem, to je další variace v dřevoritu ručně tištěném a ta krabice je potažená ručně mramorovaným papírem. Taková technika, že se rozmíchá tapetové lepidlo a na něm se rozvádí offsetové barvy a pak se to jako tiskne, moc to nepovede, takže každý pátej je dobrý, tak pak mě z toho knihař na Umprum dělal takovýhle krabičky. No pak jsme dělali krabičky sítotiskem například, pak offsetem a teď to logo je možná přehnaně velké přes celou krabici, no ale to už tak to prostě bylo. Hřbety škatulek, to je štancna, neboli výseková matrice, která je udělána z velice ostrých pásků a se v takovém lisu se z toho sekaly takovýhle škatulky a do těch jsme dávali ty vzorníčky a ty diskety a pak už i CDčka. Když jsme u těch CDček, tak to byla taky zajímavá doba, to jsem měl vypalovačku, která stála Myland a to CDčko samotné stálo třeba 200 a tak se to muselo vypálit a poslat potom poštou na Petřinách. Tam vedle té petřinské pošty je ta samojídelna, která se přezdívá Prasečák a tam jsem vždycky chodil. Jednak jsem si vyzvedl ty peníze za ty fonty, pak jsem zaplatil u vedlejšího okýnka ty
složenky a pak jsem šel na toho španělského ptáčka a přemýšlel jsem, jaký fonty další v tom prasečáku vymyslím. Dělali jsme i velký B1-čkový plakáty offsetem, skutečně mám jich tam ještě mraky. A oni jsou vlastně nekompletní. Oni vždycky za rok začali být neaktuální, protože těch písem přibývalo hrozným tempem a dneska vlastně ty plakáty už děláme jenom třeba digitálně. Takovýhle pěkný výsek byl uvnitř té škatulky na to CDčko. No, to už je archiválie. Rok 2001, tady už se snažím o nějakou chronologii, předtím to byl takový chaos maličko. Změna barevnosti, nevím proč, asi z nějakých těch minimalistických ambicí. Tam už byl buklet na tenkém křídovém papíře. Já to promítám hlavně proto, že dneska vlastně veškerý ten provoz toho, ty tvorby písem a vůbec nějakého toho vztahu mezi uživatelem a typografem probíhá jenom po internetu. Čili to jsou vlastně efemérní nějaká data, která proudí už jenom vzduchem. Jo? Tady jsme připojení na ten projektor a jinak, když bych se chtěl podívat na stránky, což se zanedlouho podíváme, tak všecko jde nějak jako efemérně. Já ty vlny vlastně moc nechápu, jak to funguje, ale mám strašně rád i ty tištěné věci a doufám, že ta doba se zase brzo vrátí. 2004... Jo, tady je přehled těch CDček. My jsme jednak potiskovali takovým tím tamponovým tiskem, sítotiskem, pak přišla taková tiskárna Ingoustová, která umožňovala tisk na speciální CDčka, tak jsem si s tím trošku vyhrál, s tím designem. Někdy víc, někdy míň. Teda některý jsou ty makulaturní přetisky, jsou teda zvlášť zajímavé. Ale dneska už CDčka vlastně neexistují, co se týče tedy toho písmenkového provozu. Vzpomínka. No a v roce 2006 to byl takový ten přelom, kdy jsme otevřeli první internetový obchod, tak jsme si za tím účelem vydali takovéto pohlednice a takovéto zápalky. Dvoubarevný offset, to by možná byla taková filuministická sběratelská záležitost. Ten první web vypadal takto a to byla skutečně převratná věc, kdy bylo možné si ty písma takhle jako kliknout, dát si je do košíku a zaplatit kartou a pak si je stáhnout, což dneska už je vlastně všude samozřejmost. A to nás přivádí do roku 2010, kdy jsme udělali takovou zásadní reorganizaci, kdy přibyly nové funkce, jako třeba vykreslování fontů na obrazovce a nebo sestavování fontů do různých preview, když se dají dohromady komparativní galerie, skupiny fontů, které si uživatel může natáhnout do toho svého výběru. No a to nás přivádí do současnosti. My jsme asi před 3 týdny otevřeli nové stránky. V tom programu je psáno, že se jedná o úplně fungují nové stránky, což zase tak úplně pravda není, protože zůstává většina písem a zůstává samozřejmě databáze těch uživatelů, kteří už tam jsou zaregistrováni z minulosti, čili jedná se o zcela zásadní redesign a předělání těch fontů. A tady bychom mohli trochu odbočit a já bych se zkusil připojit a ukázal bych vám ty nejzajímavější funkce, které ten web umí. Já teďko nevím, jestli to má správné rozlišení. Jo, bude to stačit, možná. No tak zásadní věc je ta úvodní stránka, která ukazuje, to je 5 a 9, 14 posledních písem. To řazení je buď to volitelné nebo chronologické. Samozřejmě ty největší
dávám jakože nejčerstvější a aby byly zkrátka co nejvíc vidět. Má to spoustu zajímavých funkcí, z čehož bych třeba namátkou jmenoval vykreslování v maximálních velikostech, například, když si vezmeme posuvník, tak si můžeme tu řádku zvětšit až takovéto velikosti. Můžeme si zkusit malé kapitálky, které okamžitě fungují. Můžeme si zkusit skákavé číslice a nakonec volitelné ligatury. Funguje to samozřejmě pouze u těch písem, která tyto funkce mají. U těch ostatních titulkových nebo příležitostných to nefunguje. Ale každopádně je příjemné, že člověk může to písmo zobrazit tak, jak opravdu vypadá i v těch nejmenších detailech, protože na takovémto rozlišení ještě nevidíte, že třeba toto písmo má takovéto jemné stínování. Další zajímavou funkcí je vyhledávání, protože často designer stojí před úkolem udělat třeba stránku, která má být velice světlá nebo velice tmavá, no tak zkrátka si najde nějaký light font a ono nám to ukáže od všech řezů, od všech rodin pouze ty lightové řezy. Já jsem strašně rád, že nás to nebrzdí v tom vykreslování, že je ten server dostatečně rychlý a ta technologie tak pokročilá, že ani ty největší písmové balíky nemají problém s vykreslováním všech řezů, i když je tam třeba, já nevím, 100 řezů v jedné rodině nebo v jednom balíku. Ty balíky jsou tady. Náš nejobsáhlejší, který obsahuje okolo 1000 řezů, vypadá takhle. A vykresluje se i přes to připojení vzduchem docela dobře. Jak jsem mluvil o tom uživatelském porovnávání těch jednotlivých fontů, tak to funguje velmi jednoduše. Je tam tlačítko Compare u každého řezu a my si můžeme z libovolné jiné rodiny přidat další. A tady dole se nám objeví taková zelená záložka, která nás navede na stránku, kde jsou oba řezy takhle pěkně ukázány vedle sebe. Jo, zapomněl jsem jednu velmi důležitou věc, tady do toho okýnka se může psát, a to už jste většinou všichni viděli, pokud jste byli na našich stránkách. No, to by bylo z těch funkcí asi tak všechno. Pokud byste potom v závěru měli nějaké dotazy na ty stránky, tak samozřejmě rádi vám je vysvětlíme. Já bych chtěl ještě velice zdůraznit spolupráci tamhle s Jiřím Benešem a jeho firmou Gravastar, kteří jsou autorem těchto stránek. A velice jim za to poděkovat, protože si myslím, že i když tam jsou nějaké drobnosti, které ladíme za pochodu, tak já jsem s nimi velice spokojen. Já bych se tedy vrátil zpátky, když už jsme probrali tu současnou podobu těch webových stránek, do toho, co je pro mě teďkoc aktuální. A sice to je tvorba dalších písem, ale ještě bychom probrali
ten kvarkus. No tak vy jste si určitě už většinou vzali ten vzorníček, takže já tady nemusím promítat to, co už je na tom webu, nebo to, co si můžete prolistovat. Spíš bych zabrousil tak do toho zákulisí, nebo jak to písmo vznikalo. To je opravdu ta inspirace pro ten název toho písma, to je pohled z okna mého ateliéru u Rybníka v Domanině. To písmo vznikalo jako vedlejší produkt celého toho designu těch nových stránek. Původní myšlenka byla na velmi jednoduché prozaické písmo, které by mělo ty alternativní Ička, Lka a Gčka na pozicích defaultních, to znamená jakože základní, zatímco ten bezpatkový kvarkus už potom má takto modifikované litery na základních pozicích a tyto jsou naopak volitelné. To písmo mělo mít nejdřív jenom tři řezy, medium, light a normál pro texty, ale hlavně tlačítka pro ty funkce, různé typy licencí. Tady jsem vymyslel značku pro free fonty a další tlačítka pro různé navigační funkce na tom celém webu. Jeho interpolace neprobíhala zcela lineárně z toho důvodu, že ty sousední řezy, například v té oblasti od toho hairline až po ten regulár, je potřeba mít jemněji odstupňované, aby jsme je mohli používat, aby se dali vybrat ty správné, hlavně teda pro to webové použití, protože tam skutečně každý pixel hraje velkou roli. Tady taky vidíte v tom rozvrstvení těch řezů, že ta interpolace není příliš plynulá, to z toho prostého důvodu, že tam nastalo jiné krokování, než jaké by bylo vlastně pěkné v tomhle tom překrytí. Bylo to vynuceno kompatibilitou té serifové a té bezserifové části. Tady vidíte, že ty procenta té interpolace nesouhlasí u té serifové a bezserifové části. Ukázka toho, jak má být ta optická hustota těch základních řezů regulár a těch boldů kompatibilní v obou částech té rodiny. Když jsem se snažil o nějakou konzistenci výtvarnou toho serifu a sans serifu, tak došlo pouze ke sjednocení těch proporcí střední výšky liter a úhlu kurziv a všechny ostatní detaily jsem řešil dosti teda odlišně, protože já zase na druhou stranu věřím tomu, že když ty oba světy budou kontrastnější, tak to písmo bude takový jako zajímavější. Ten samý princip jsem uplatnil u azbuk. Já jsem si azbuky naučil dělat před nedávnem a ono to bude už asi nějakých 10 let, co dělám azbuky, takže ono to letí strašně rychle. Ale kdo říká, že azbuka je v principu, ona v principu je trošku jinačí a řekl bych, že i méně cennější než antikva, ale naším úkolem typografů je, aby i s takovým vlastně složitým a těžko ovladatelným principem, jako je ruská abeceda, zacházel tak, aby se na to dalo zkrátka koukat, aby to bylo čitelné. Zavedl jsem ligaturu RV, RY, protože tady zkrátka, když jak to vidět v tom detailu, tak tady docházelo k takovým zvláštním nesouladům těch úhlů, ale zvláště v té serifové části, tam ta patka u toho Včka vyloženě vadila.
No tak jsem jí uříz a ono to vypadá docela, že se to dá ještě v tom třeba na plakátech, nebo to, ono, ale v textu to taky zanikne. Takže. A tady jsem využil ještě v té spodní části, že tady vznikla taková mezera, no tak jsem tam takhle stočil tu křivku takhle u toho Ypsilonu a že to je zajímavější. Vlastně nic jiného se o tom říct nedá. Další optický klam, který nebo klam, optická vlastnost toho jemného odstupňování těch řezů je, že když jich máme víc, třeba i moc, někdo může říct, že vlastně on udělal tu písmovou rodinu takhle rozsáhlou, že ta interpolace nic nestojí. No a peč on nakreslil jenom teda ten ultralight a ten ultrablack, no a vyinterpoloval. No a dělá to jenom z nějakých reklamních důvodů, aby ta písmová rodina vypadala rozsáhle, že tam má 50 řezů a přitom nakreslil jenom 4. No, je to pravda, ale když bychom vedle sebe posadili dvě plochy se stejným textem, se stejným fontem, jedna negativní, jedna pozitivní, tak v té horní řadě vidíte font, který je totožný, ale jeho optická síla v tom negativu je evidentně větší než v tom pozitivu. Zatímco když na ten pozitiv nasadíme font o jeden stupínek tmavší, tak dosáhneme stejného optického účinku. Je to velmi jednoduché. Je to teorie Lukase de Chrota. V podstatě jsem hodně čerpal z jeho zkušeností a on vlastně s tím začal už Adrian Frutiger před drahnými lety, když dělal Univer a ten měl taky velice jemné optické odstupňování. No a když jsem měl Quercus hotov, tak a ty stránky, to bylo mnoho týdnů, možná měsíců práce, tak mě začaly hrozně bolet oči a záda od toho počítače, tak jsem chtěl začít zase kreslit písmenka. Pak jsem potřeboval jedno úplně nové písmo na jeden docela nový projekt a taky jsem si chtěl vyzkoušet jednu věc, jak jsem tady mluvil několikrát o té interpolaci, jak ten počítač bere ty souřadnice z těch 4 protichůdných mástrů designu a z nich sestavuje ten prostřední, tak to musí být hrozná práce pro ten procesor, tak jsem si chtěl vyzkoušet, jaké to asi je vcítit se do duše toho stroje a zkusit si, jestli by to nešlo udělat na papíře. Tak jsem si vzal také pauzáček a pravítko a rotring a zkoušel jsem si propojit ty souřadnice a ono to jde. Ono by bylo možná ještě lepší, kdybych byl ještě pečlivější, tak bych si musel celou tuhletu křivku rozdělit na různé body, samozřejmě ve všech 4 extrémech, a ty potom interpolovat těmi průsečíky a mezi nimi vést tedy plynulou křivku a pak by se dosáhlo úplně precizního výsledku. To jsem ovšem zase tak úplně neměl v úmyslu, protože lecos se dá tak nějak, jak se říká, obejít, že jo? Ale mě hrozně bavila zase ta práce s tím pauzákem a s tou tuškou a s tou tuší. A přivedlo mě to na úplně zase jiné tvarosloví, které, jak za chviličku uvidíme, jsem nutně potřeboval k doplnění nějakých ilustrací. Například ten tah toho štětce je úplně jiný než tah myši po monitoru nebo jak člověk zkuste si třeba tou myší nebo i na tabletu udělat diagonálu, no tak to nikdy nebude, nebo křivku, no tak to bude takhle kostrbatý, ale tím štětcem to člověk takhle krásně vykrouží. No a pak se tam musí trošku retušovat i tím nožíkem, jak vidíte. Jo, tadyhle jsem to naskenoval. Když se přimouří v oko, tak je to poměrně pravidelné, i když teda v těch detailech ty kostrbatosti tam jsou. Tady jsem si pro názornost ještě položil
ty skeny takhle na sebe a obarvil, to už jsem v počítači samozřejmě. A pro kontrolu jsem si udělal ještě ty souřadnice, jestli to pasuje, tak skutečně ano, dobrý. Akorát, že v té kresbě jsem neměl tolik té kuráže, protože člověk přece jenom, jak sedí u toho kreslícího stolu, tak má určité, bych to řekl, no, zábrany, že nemůže tak natahovat ty věci jako v tom počítači. Ta deformace nefunguje tak dobře, protože přece jenom ta tuška a ten papír člověka vede k nějaké skromnosti tvaroslovné. No ale přece jenom, když jsem měl tu kresebnou předlohu před sebou, tak mě to hodně pomáhalo v tom udržení toho konceptu. Když kreslíte, tak promýšlíte ty věci víc dopředu, než když sedíte u toho počítače, který vás vede. A to je chyba. Čili jo, to je důkaz toho, že jsem to skutečně i pak skenoval a dával do FontLabu. Tato jsme měli Ačko, teď postupujeme k Bčku. A těch liter je asi 800 v té abecedě, tak jestli můžu pokračovat. Já to vemu rychle. Ale tady vidíte ty zobáčky a ty ostré tahy, které se normálně v žádných písmech jiných neobjevují, takže já jsem fakt potřeboval tenhle ten tip pro spojení zase s tou mojí oblíbenou dřevorytovou technikou, kterou teda teďko provádím už do plastu. Jo, tohle je plán na té abecedy 3x5 tučností kurzivy. No, ono toho bude ještě trošku víc, ale... Jo, tady ještě důležitá věc. Jak jsem mluvil o těch patkách a o tom, jak oni vlastně překážejí, tak jsem tady Včka, dvojité Včka, diagonály, které jsou velmi frekventované v češtině, tak jsem zkrátka ty vnější serify uřezal a zůstaly jenom ty vnitřní. A tak on je to jedno, jestli ten serif je nahoře nebo dole, on tam je. Drží tu řádku, čitelné to je. A když se to někomu nelíbí, no tak to nemusí, že jo, používat. Číslice jsem dělal, myslím, že předevčírem. A to je vlastně jeden z těch interpolovaných řezů. A tady vidíte, že to ještě není hotové. No, tak pár liter tam chybí. Tady je detail z té kresby, kterou vidíte za chviličku. A je to jenom důkaz toho, jak vlastně to tvarosloví se mě propojuje s tou typografií. A vlastně celý život hledám jedinou věc, a to je spojení toho obrazu a toho písma. A jakmile toho dosáhnu, tak to bude ono. A on to pořád není ono, protože ono to má jinou texturu. Ten okraj té linie vyřezané tím dřevoryteckým nástrojem do toho materiálu je úplně jiný, než když ten tvar kreslím štětcem nebo tuškou nebo digitálem nebo teda ve FontLabu. No a to je realizace, kterou teď chystám pro jednoho kamaráda. Jsme dělali dneska odpoledne. A má to moc pěkně smíchaný. A mně se to spojilo to písmo s tím obrazem, takže je to takové jako jedno písmo. Jak jsem v úvodu mluvil o tom, že neexistuje žádné písmo bez určitého stanoveného účelu a cíle, tak to je jeden z těch příkladů. Já samozřejmě si myslím, že to písmo potom bude použitelné i pro jiné věci, ale ta původní iniciace, motivace, inspirace vychází z toho projektu. Dalším projektem je naprosto tajný projekt, který teda ještě není smíchaný, ale už se to chystá. To byste neřekli, že tohleto je třeba písmeno R, protože ta čitelnost není nic jiného než kontext. Tadyhle zase používám ne teda těch harmonických tvarů s tou ilustrací, nýbrž tvarů takzvaně kontrastních nebo oponujících tomu ilustračnímu pojetí geometrie a teď prostě emoce, takže takový kontrast. Z kontextu celé té abecedy vyplyne, že třeba tohle to není šipka nahoru, ale třeba Ačko. No a to je taková věc, která je ještě tajná, takže já o tom ani nejsem oprávněn moc mluvit. Takže zatáhneme oponu a já vám moc děkuju.
No a máme to jenom 50 minut. To je málo. Mám dát přídavek nějaký? Přídavek, ano, prosím. Dobře. Jo, máte nějaké dotazy? Já bych možná, kdybyste měli nějaké technické dotazy, tak tamhle máme programátora našich webových stránek. Tam dochází Jiří Beneš, tamhle. A já bych možná, kdybyste měli, já nevím, jestli tady sedí nějaký programátoři, technologové, který by zajímalo to vykreslování třeba těch webfontů, protože on těch webfontů je asi pět, jo, to je nejenom TTF, ale nějaký WoW, EOT, SVG, EOT, já tomu sám dost dobře nerozumím, a každý prohlížeč podporuje nějaké jiné, takže vlastně já na to mám nějakou mašinu, která to umí generovat, ale vlastně je to taková věc, které nemoc dobře rozumím. Já bych se chtěl zeptat, jestli ten web teďka využívá těch, řekněme, současných a moderních technologií, jak se dá publikovat písmo, využívá to současné webové technologie, ale jestli jsi našel nějaký moment, kdy máš pocit, že tam do toho webu nemohlo ještě použít takové funkce nebo nějaké aplikace, které ti ty technologie nedovolily. Jestli pořád sedíš nějaký limit. Určitě. Jo. Já, jak jsem původně, no úplně na začátku skoro, teda o tom vývoji toho, ty výroby těch písem, jak jsem mluvil o tom multiple masteru, tak to je jedna z takových věcí, který ten morphing těch písem, aby si člověk mohl na tom webu vyrobit svůj řez, ten potom nějak uložit a stáhnout si ho eventuálně. Že jo. To by bylo moc pěkný. Ale nevím, to je spíš taková jenom iluze. On to asi takhle nefunguje. Mohlo by to, určitě. Pak je tam celá řada... Jo, jsou i tam spousta funkcí, které chystáme, samozřejmě, jo, ale to ještě nechci moc jako říkat dopředu, to, až se to povede. Tak to pak napíšu někam na Facebook, nebo tak až to bude hotový. Mě by docela zajímalo, jestli si děláte nějakou statistiku z toho webu, jestli to jde vůbec, které ty funkce vlastně lidi používají, protože já si myslím, že u spousty webů, která nabízejí písma a obsahují ty funkce, například porovnávání těch různých řezů, tak se domnívám, že to moc používané není. Tak potom je otázka, jestli vlastně se to vyplatí to všechno dělat, všechno chystat. Mm-hmm. No jo, ale mně se to líbí. Já si tam chodím sám, protože já si třeba nepamatuju, kde který fonty, kolik to má řezů a tak, a já si v tom listuju a dělám to tak, aby se mi to líbilo. Oni třeba, víte co, já vám to ještě jedna z takových zajímavých vlastností je například tady ta galerie. A tam nekouká už vůbec nikdo. Jo, ale tady je to trošku přelomený, protože máme jiné rozlišení. On je to dělaný, Jiří, na 1200 je minimum, šířka my máme 800 jenom, že jo? Ano. To nevadí. Mělo by to vypadat asi takhle. Teď to písmo tady je trošku menší, no pravda. To nevadí. Já jsem chtěl... No, tak... Máte někdo monitor šířky 800? Nemáte, že jo? No tak. Takže, dobře. Ta galerie totiž... No, to je nějaký malý taky, stejně. Ona by měla vyplňovat celou šířku toho MacBooku Air, ale ona nevyplňuje teďko, takže já to zkusím ještě zase zvětšit. Nevadí. No, to je taková věc, kterou já jsem si hodně považoval v tom novém webu, protože ona mě umožňuje třeba zadávání různých formátů. Jestli znáte myphones.com, jakože určitě znáte, tak tam je striktně dáno, že musí být 1440x770 a že pak musí být ten čtvereček, takový ten ošklivý. A tady mě to umožňuje třeba tu galerii sázet tak, že jsou různé ty formáty a že to vypadá opravdu jako, že to je pověšené někde na zdi, nebo je v tom fakt jenom taková moje, třeba se mýlím, třeba je to taková jenom afinita, která mě na chvíli baví, ale pak zase přestane fungovat. Každopádně ty různé formáty,
Ano, protože já si myslím, že každý druh písma vyžaduje trochu jiné zacházení a i jinou prezentaci. Jsou písma, která vypadají lépe na plakátech na šířku, a jsou písma, která vypadají lépe na plakátech na výšku. Takže jsem rád, že to umožňuje takovouhle variabilitu. Všechny ty obrázky jsou tam na tom servu přítomny ve velmi vysokém rozlišení, takže i na nějakých retina displejích se to dá pěkně zvětšit, je to pořád ostré. Škoda, že to nemáme přes celý ten displej. No, to je teda nadělení. Jsem vám chtěl ukázat pěkný stránky a ono to... Já se zeptám možná takovou bulvární, že kolik je těch písmem, jak daleko jsou jakože technicky, jestli všechny jsou technicky stejně dotažený, nebo je tam nějaké kolísání, a který jsou ty nejprodávanější? Jo, tak tady je sekce bestsellers, ale... Jak říkám, já už jsem mnohokrát o tom mluvil, ale no to vůbec není nic nerodatné. Některá písma se prodávají hodně, některá méně, ale zase já to nechci brát přes ten biznis. Mě třeba bavily takovýhle experimenty. Já nevím proč, jako jedno léto mě to tak jako drželo a to je písmo, který se teda vůbec neprodává. Jo. To nebyla ani jedna instalace zatím ještě prodaná. Mě to hrozně bavilo, já se nemůžu pomoct. No. Jinak to není k ničemu. No. Jo, na jedno CDčko jsem to použil jednou. Ale pak to odmítli. Teda. Víte, co to je? Jak říkám, vynáší to, To bych kecel, ale já právě si tím kupuju ten čas na tvorbu nějakých experimentů spíš. No, to. 1000 řezů a rodin je asi 93 snad, nebo tak nějak. No. Jak říkám, on to hrozně narůstá, protože když máte ty 4, tak jich máte vlastně 50 najednou. Jo, v té rodině to, ono to vypadá. Tak jako, jo. A, takže já, když to podělíte, já nevím kolika... Tak já jsem jich nakreslil možná ani ne jednu desetinu. No, takže řekněme 100 písem, tak nějak. No. Ta řeč čísel mě nikdy nešla. Já jsem měl z matematiky 4, takže já právě... Proto jsem se zkoušel vcítit do duše toho stroje. To mě to tak zajímalo, právě při té ruční interpolaci, která mě skutečně na dvě jarní odpoledne vystačila úplně maximálně. To jsem opravdu prožíval. Říkám, ten počítač musí být hodně chytrý, když dovede ty věci jako takhle pracně prostě jako vyinterpolovat. No. Zvláštní věci. No. No. Jo. Já bych se chtěl zeptat, nebo respektive mám dva dotazy. Jeden z nich je, jestli jste si určili třeba nějaký počet glyfů na font, potažmo teda řez. Ano, to je vždycky vynucený tím použitím. Já třeba nejsložitější písma, která mají i azbuky, i řecké sady, tak ty musí mít i řadu matematických, i indexových, horních, dolních, zmenšených a spoustu alternativ, tak těch je asi 1000 a něco na jeden řez. Ale pak jsou písma, u kterých to není potřeba. To je například nějaký titulkový písma tohoto typu. Na jeden plakát není nutno, aby mělo horní dolní indexy nebo... Dost teda jdou ty azbuky, teda to je ten dost nepopulární, co říkám, ale ku podivu, jo, oni Rusové už nejsou to, co bývávali, a tak jako ty písmenka, oni taky rádi, no, občas používají. Když to, no. A ještě druhý dotaz, který to písmo z těch, který jste teda zpracoval, který je vaše největší srdcovka? Já právě teďko jsem
ukazoval před chvílí, to je ono, to je tohle. Já ještě nevím, jak se bude jmenovat, ještě mě, třeba mě poraďte. Jako to mi asi, promiň? Srdcovka, děkuju. Tak pokud nemáte dotazy, tak můžete po skončení se ještě případně na něco zeptat soukromně. Já moc děkuju panu Štormovi, že přišel, a taky vám, že jste se ukázali. Díky.